Tak jo, tak tam máme, máme teda dobrovolníka. Ono to bolí, ono ten led na té kůži bolí. A výdech dovnitř. Dobrý večer, přátelé. Já vás tady vítám. Dneska máme další díl terapie. Já jsem tento díl vlastně nachystala v tématu trošku chladu, ale já bych si přála, aby tady mezi náma vlastně celou dobu korzovalo teplo. To by bylo jako fajn, aby jsme vlastně nevychladli při tom rozhovoru. Já vždycky říkám, proč si zvu dotyčného hosta, co mě k tomu vede. Já vlastně dneska bych se s vámi chtěla podělit o dvě věci. O jednu mou hodně vlastně intimní zkušenost životní a taky o jednoho hodně blízkého člověka. Ten člověk za námi přijel až z Kanady. Je to moje kamarádka, ale především je to instruktorka, lektorka, koučka, můžeme tomu říkat, jak chceme, metody Wim Hof. A je to Petra Trudele. Dobrý večer. Ahoj, Petulko, tě tady vítáme. Děkuji. Ahoj. Děkuji. Děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Tak, my si tady budeme tak holubičkovat trošku. Jak se cítíš? Chceš pravdu? No jasně. Nervózně. Tak to je v pořádku. Ale krásně, To by smrdělo, kdybys nebyla nervózní. Na začátku pokládám vlastně vždycky stejnou otázku a to je, co je pro tebe terapie. Ale pozor, co je pro tebe terapie kromě otužování a dýchání? Příroda, jednoznačně příroda. Ty jsi úzce asi napojená na přírodu, protože žiješ, jak už jsem zmínila, v Kanadě. Podnikáš nějaký výšlapy, hajky, nebo chodíš meditovat do přírody jako do klidu, staticky někde? No, vzhledem k tomu, že mám malé děti, tak výšlapy ne. Ne. Těším se na to, až budou trošku starší, že budou s náma chodit, ale bohužel teďka to ještě nejde. Takže já mám barák a za barákem mám velký les, takže já chodím do toho lesa. A když ne do lesa, tak k řece. A tam to všechno začíná, no. U té vody a v tom lese. No, vidíš, ty říkáš, že vlastně pro tebe terapie je příroda, napojení na tu přírodu. Tak jak se vlastně člověk, jako ty, který je tak úzce vlastně napojen na tu přírodu, dostane k metodě Wima Hofa, k dýchání a co ho vlastně člověka jako ty k tomu dovádí nebo dovedlo? Ono to tak dřív nebylo, že jsem byla napojená na přírodu. Ono to přišlo až s věkem, vlastně bych řekla. A já jsem měla k přírodě hodně, hodně daleko, když jsem byla mladá. To jsem neřešila vůbec žádnou přírodu, to bylo naopak. To jsem řešila spíš... trošku džungle. To byla džungle, to byla velká džungle. Takže to jsem byla úplně odpojená od té přírody. A no, Wim Hof, nebo ta metoda ke mně přišla, když se mi vlastně potřebovala úplně nejvíc, no. Když jsem byla, jestli můžeme používat jiný výrazy, prostější výrazy, tak když jsem byla úplně ve sračkách. Mm-hmm. Pamatuješ si na ten rok? Protože já vlastně, my jsme to tak nějak spolu, jako vlastně, já nevím, jestli k tobě to přišlo asi půl roku přede mnou, nebo rok, jaký to byl rok? Jaký jsi psal rok, když jsi cítila najednou, že to je ono? Jako když jsem začala s tou metodou, tak to bylo 2019. Mm-hmm. Ono je vlastně strašně moc metod nebo způsobů. Já si myslím, že každý z nás, kdo tady sedíme, tak asi když máme nějaký období hodně smutný, jestli někdo nemá hodně smutný období, tak ať odejde, to
jako asi to každýho někdy v životě potkalo. No to je jasný. Tak každý se jako uchýlíme k něčemu jinému. Někdo začne chlastat, někdo začne fetovat, někdo třeba chodí k psychiatrovi, k terapeutovi. Proč se to zrovna zamířilo tím směrem? Protože těch způsobů, jak vyléčit ty své sračky, přece je strašně moc. U mě to byl terapeut, teda první, protože já jsem, jestli můžu teda zablodit trošku do minulosti, jasně. Tak když jsem se přestěhovala do Kanady 10 let zpátky, tak jsem si vlastně vyloženě zbalila jenom kufr a jela jsem tam. Neuměla jsem anglicky pořádně a ten můj život byl nádherný. Byly to překážky, které jsem musela překonávat. Ale postupem času, jak to všechno nějakým způsobem skončilo, vrátila jsem se do normálního života, nebyly tam žádné překážky, vrátila jsem se do pohodlného života, to je to slovo, do pohodlného života. Do komfortní zóny. Do komfortní zóny. Tak ve mně vlastně začaly myšlenky běhat do hlavy a začala jsem mívat strašný strachy ze smrti. A v té době, když jsem byla úplně, ale úplně v těch sračkách, tak jsem byla vyloženě zamknutá v apartmánu a bála jsem se vyjít ven, abych neumřela. A bála jsem se jenom podívat na tu kliku, třepala jsem se jak ratlík a v té chvíli jsem si uvědomila, že to je teda už jako asi hodně. A že bych měla s tím svým stavem něco dělat, protože jsem nebyla schopná jít do práce, nebyla jsem schopná si zajít do potravin, takže jsem pár dnů hladověla, protože jsem neměla nic na tom bytě, ze kterého jsem nemohla odejít. A už v té době jsi měla partnera? V té době už jsem měla partnera, ano. Byl to životní partner, ano, manžel. A takže on žil sám v jedné místnosti a ty jsi byla zavřená no, ne, v té druhé. Ono tady tohle, když se mi ten svět úplně zbortil, tak on byl zrovna pryč, protože je voják, takže byl někde na výjezdu. Takže jsem měla tu chvilku pro sebe a to bylo tu chvilku. Těch pár dnů, asi týden to byl a když jsem měla nějaký takovýto ozáření v mojí mysli, když jsem dokázala myslet trošičku clear, tak jsem si říkala, že potřebuju pomoc a v ten moment jsem teda usoudila, že potřebuju profesionálního člověka, terapeuta. A ten terapeut mi pomohl samozřejmě překonat veškeré ty překážky, abych se mohla vrátit do normálního života, abych mohla fungovat. A on ti dal tu mapu k tomu vyzkoušet tuhle tu metodu? No, ne, to ještě bylo, to bylo asi rok předtím, než jsem vůbec k té metodě přišla. Ten terapeut mě vyléčil, abych mohla žít normální život, abych mohla fungovat. Ale uvnitř jsem umírala, uvnitř ta dušička prostě nebyla šťastná. Já jsem nasazovala úsměv na tvář, fejkovej, že nikdo nepoznal, nikdo by nepoznal, že jsem byla nějakým způsobem nemocná na duši, ale tam to umíralo, tam to hodně umíralo. A pak se ten zlom stal, až když jsem zase manžel byl pryč někde pracovně, a já jsem byla těhotná, nebo už jsem porodila syna a ty moje problémy byly ještě 10x horší. A v ten moment na sociálních sítích já jsem viděla Wim Hofova metoda, Wim Hofova metoda, Wim Hofova metoda. Začalo to frčet hodně. No, ano, ano. A to mě odradilo, protože jsem nevěděla, co je Wim Hofova metoda a viděla jsem, že já jsem nikdy neměla žádný zkušenosti s dýcháním nebo meditací. Já jsem si vždycky říkala, že to neumím. A už vůbec ne asi ledová no, voda. No a to je právě to, co mě odradilo. Já když jsem viděla, říkala jsem si, aha, dýchat, to bych zvládla, že jo, každý dýchá. A nastavení mysli to bych taky asi jako zvládla, ale viděla jsem otužování a to pro mě byl konec. Tam to končilo. Tam to končilo. Takže to jsem zavřela ty dveře a... Někdy příště. No, někdy příště a zase jsem se... byla jsem v té depresi. Říkala Jasně. jsem si, dobrý, radši zvládnu depresi než ten let. Takže... A ten zlom, kdy opravdu přišla ta Wim Hofova metoda, bylo, když jsem rodila s mým druhým dítětem a v tom porodu se to stalo, kdy... Já jsem neměla žádný prášky při druhém porodu, takže to bylo hodně, hodně bolestivý. A když tady ty bolesti žena zažívá, tak někdy přijdou i halucinace. Někdy je to takový jako hodně intenzivní. No a já jsem ty halucinace slyšiny zažívala při tom porodu, kdy jsem slyšela teda Vima, který mě říkal, že mám dýchat. A... No počkej, ale jako abych to pochopila...
ty jsi vlastně někdy předtím tu zkušenost ne. s tím jeho dýcháním ne. neměla. Ne. Ale při tom porodu došla jsi do stavu, kdy jsi měla pocit, nebo tvoje mysl měla pocit, že slyší Wima Hofa, který tě provádí jako tou dýchací metodou. Ne, jenom prostě říkal, potřebuješ dýchat. Jo, takže prostě zjevení. Potřebuješ dýchat a přijmi tu bolest, kterou máš, ona ti pomůže dát ten nový život. Dobře. Takže jsi odrodila a řekla jsi, tak já to vyzkouším a půjdu do toho i s tím ledem. No, já jsem si řekla, ten okay. dech, teda jako, ten mě pomohl, no. A dcera se mi narodila, byl to pro mě úplně nejnádhernější zážitek, že to tělo to vůbec nějakým způsobem zvládlo. A ten dech mi teda hodně pomohl, tak jsem si řekla, že jak přijdu domů z nemocnice, z porodnice, tak... Zkusím to. Jasně. No. Já totiž, já jsem terapeut, to víme, a vlastně spoustu lidem, kteří ke mně chodí na terapii, vlastně doporučuju tuhletu metodu. Mám hodně úspěšných klientů, nebo hodně, jsem na ně pyšná, kteří jako jdou touhle cestou, ale myslím si, že samozřejmě to není jako komplexní, jako dýchání a studená voda není úplně jako komplexní na léčbu celkové duše, jo? Může to být jako do plňková berlička. Ale my už jsme tady, teď se tady bavíme, před náma jako sedí lektorka, vlastně, nebo instruktorka Wima Hofa, takže ty ses tak jako seznamovala, oťukávala, potom ses teda rozhodla, že půjdeš na tu školu toho Wima. No, já už po jsem... jaké době? Jak dlouho to trvalo, než ses rozhodla, že půjdeš na tu školu? Bylo to celkem hodně rychle. Hodně rychle, protože já když jsem teda přišla domů z té porodnice, ještě když zabrousím tam, tak jsem asi stáhla tu aplikaci a dělala jsem to dýchání, který Wim tam má nahraný. A já jsem vůbec nevěděla, jak to mám dělat, takže jsem jenom poslouchala, co Wim mě říkal. A já jsem se za to první dýchání, já jsem to dělala asi hodinu a půl, a to bylo poprvé po 6 letech, kdy jsem vnitřně cítila to štěstí, tu lásku a já jsem dostala výbuch smíchu. Pro člověka, který 6 let se nedokázal smát upřímně, tohle to bylo úplně něco nádherného. A v ten moment já už jsem věděla, že byla jsem prodaná. Byla jsem prodaná Wimově metodě, věděla jsem, že tohle to chci dělat a cítit každý den. A už snad v ten moment už jsem měla takový jako trošičku myšlenky, že bych to chtěla dělat i do budoucna a pomáhat lidem. Ale ten zlom, kdy opravdu přišel, že se chci stát instruktorkou možná tak 4-5 měsíců po tom, co jsem začala. No, ono jde o to, že vlastně já jsem byla u Petry v Kanadě na návštěvě, asi, aby jsme si to tak jako trošku zesumírovali. A když jsem přijela z té Kanady, tak se mi trošku zhroutil celý můj svět, ale ona v té době vlastně vůbec, ještě to nebyla ta doba, kdy ty jsi myslela, že půjdeš na to školení. Jenom když jsem přijela domů, tak mě říká, no měla bys vyzkoušet to dýchání. A já bych chtěla hrozně moc ráda zmínit, nerada říkám hrozně, že v té době, ono, známe to všichni, když něco chceme, tak k nám to začne chodit, aniž bychom vlastně pro to cokoliv udělali. Takže já jsem přijela z Kanady, otevřela jsem Instagram, na Instagramu byla Kamilka, takzvaně Kamu, která už tenkrát s metodou byla úzce spojená a s Wimem, protože jsou přátelé i Robík, zdravíme je moc. Mm-hmm. Tak. A už dělali inzerát na retreat, jako že tam mají lidi přijet a že si tam můžou vyzkoušet tu metodu. Oni tam měli tu instruktorku taky. A měli tam tu, měli tam tu profesionální instruktorku, která, Lejlu, která tam přijela, myslím, že jsme Lejla. Lejla, ano. Prostě z nějakého koutu světa z Austrálie. A já, neboť v depresi těsně předtím, než bych spáchala sebevraždu, jsem si řekla, a to opravdu myslím vážně, jsem si řekla, OK, tak Petro, co si o tom myslíš? No okamžitě se tam musíš prostě přihlásit. Já jsem přijela před bandu lidí, který jsem vůbec neznala a vtipný bylo to, že jsem ten den ještě vlezla do ledové vody, kdy mě teda týden předtím řekli, že se mám trošku jako zkoušet doma otužovat, jenže to fungovalo asi jak moje angličtina, prostě nic. Takže jsem to tam jako rovnou dala ze startu a bylo to silný.
Bylo to silný. A i pro mě. Já zpamatuješ, já jsem brečela. Strašně splakala. Já jsem plakala. Jo, já jsem, pro mě to bylo silný, protože, a to chci navést, přitom vlastně dochází k otevírání určitých jako smyslů a určitých 13. komnat člověka, kdy vlastně vy nejenom, že jako překonáváte nějaký jako strach z chladu, ale tomu předchází určitý takový jako druh meditace. Mm-hmm. A právě při té meditaci už to mám pocit, je trošku i taková terapeutická činnost, protože lidi se ti tam určitě jako otvírají. Jako, je to pravda, no. Ale to, spíš bych řekla, že je to při tom dýchání, než při té ledové lázni. Při té ledové lázni ne, to, ano, a to není zavádějící. Ještě než jako se dostaneme zpátky k tomu zlomu té školy s Vimem, já to trošku přeskočím. Jak si ty v momentu jako lektor, když tam máš toho člověka, kterému se otevřou 13. komnaty v jeho životě, jak si s tím vlastně v ten moment člověk poradí po té psychologické stránce? No, pro mě hlavně je to poklona, když se něco takového stane, že se člověk otevře. Protože já vím, že dělám tu svoji práci dobře, protože ten člověk se cítí safe. Cítí se v bezpečí. A pokud se cítí v bezpečí natolik, že se dokáže otevřít, že dokáže ze sebe dostat ty emoce, které tam jsou někde uvíznutý, tak pak už vůbec nemusím nic řešit, nemusím ho žádným způsobem, nemusím na toho člověka mluvit, nemusím nic, můžu tam jenom být. Chytnout ho za ruku, pohladit ho po zádech nebo i po vlasech. A ten člověk ví, že tam jsem, že jsem na blízku a to je to, co ten člověk potřebuje. On si ty emoce potřebuje prožít a potřebuje je dostat ven, ale mě v uvozovkách tam vůbec nepotřebuje. Jasně. On mě potřebuje být jako osoba, ale já jako k němu nepotřebuju vůbec na něho mluvit nebo jo. Na ní mluvit. Jenom tam prostě musím být. No ono je krásný, že vlastně, když se rozhlídnu dneska kolem sebe, tak tady vidím tváře. My už jsme spolu jeden retreat zažili a vlastně dneska přišli lidi, kteří to tam s námi prožili pár měsíců zpátky. Přes rok. Jsem chtěla být. A je tady, prosím vás, někdo, kdo se v životě neotužoval, ať zvedne ruku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si něco řeknem k tomu potom. 8, tam vzadu úplně jak myška, jenom to tak zvedla. No, dobře, OK, takže já jsem přijela z Kanady, ty jsi mě poslala umrznout a byla spišná a najednou... Moc spišná. Já na sebe taky detaily vynechám. Najednou přišlo zásadní rozhodnutí investovat do toho kurzu. Ano, přesně tak. Byla jsi na pochybách? Nebyla. Ne. Můžeš mě říct, kde ten... já budu dělat trošku blbou, jo? Že nevíš. Jakože nevím, ale vím, jako, vím, jak to ten Vim jede. Ale kde to probíhalo? Jak to probíhalo? Vlastně, jestli to nebyl taky trošku další výstup z komfortní zóny po tom ledu? No byl pro mě zvláště, protože já jsem osoba, která... I dneska teda je to pro mě hodně výstup z komfortní zóny, ale já jsem osoba, která trpěla dlouhý léta úzkostma, dlouhý léta se nedokázala lidem podívat do očí, jak se bála života a strašně jsem se bála smrti. Takže už jenom ta představa, že pojedu někam sama cestovat, to teda bylo pro mě ještě velký, a že se tam setkám s takovou velkou osobností, jako je Vim, a že se tam setkám s dalšíma 59 lidma z celého světa a já, holka z Ústopečí, tak to pro mě bylo nepředstavitelné. No, takže to bylo hodně velký sousto. Bylo to, netrvalo 24 hodin, ne. To víme. Bylo tam něco, co tě opravdu extrémně jako kdyby překvapilo, nějaký příběh? Určitě tam probíhala podle mě částečná terapie sdílením. Jako. Ta terapie tam probíhala každý den a řekla mi, že 24 hodin denně. No. A od prvního dne, co jsme tam přijeli, tak my jsme, no, to nebylo jenom ten
ten celý kurz trval 7 dní v Polsku, ale před tím kurzem bylo 8 měsíců studování. A když jsme tam přijeli, tak už jsme se tak trošičku nějak znali, protože jsme měli nějaký online meetingy, takže jsme tak jako zhruba věděli. A když jsme tam přijeli, tak my jsme měli zadaný úkol předtím, než přijedeme, aby jsme povykládali náš příběh. Takže každý instruktor povykládal příběh, proč začal s Wim Hofovou metodou, ať už mu to pomohlo fyzicky, psychicky, prostě osobní příběh. Jasně. A některé teda ty příběhy tam jako byly hodně drsný. Můžeme zmínit, že tam účastníkem, to bylo tak, i na tom mém retreatu byli hodně známí lidi, jako Eva Holubová a podobně, tady takový, kteří to tam přišli absolvovat. Na vaší škole byl... Na to typu, dobře, Mike Posner, ano. Ano, to je jako velice známý zpěvák. Celosvětový. Tak ten Grammy nominovaný. Já bych chtěla, prosím vás, ještě vědět jednu věc, někteří lidi tady na mě koukají a možná si říkají, jako je tady někdo, kdo vůbec neví, kdo je Wim Hof? Ježíš, tak to je skvělý. To mě těší. Je tady ještě někdo, kdo někdy zkoušel doma, ty, výborně, je někdo tady, kdo zkoušel doma někdy dýchat? Jakýmkoliv způsobem, třeba i ne... 1, 2, 3, 4, 5. Prosím vás, jako nemyslím dýchat normálně jako v běžném životě, jo? Tak to zase ruky dolů. Jako. No. A kdo koketoval jako s ledem, jenom tak jako úplně z lehoučka a potom to rychle vypl a utekl? A pak jsem se vrátila. Já. A pak jsou ty comebacky, no. No. No, takže se vrátíme k tomu, že vlastně tam byl známý člověk, ano, no. Který to absolvoval s vámi. Ano. Nevíš náhodou, jestli on funguje jako lektor, nebo to byl spíš jako pro něho nějaký způsob očisty? On už znal Wim Hofovu metodu předtím. On byl s Wimem na nějakých těch retreatech v Polsku. A on se stal Wim Hofovým instruktorem právě z toho důvodu, jako my všichni, aby jsme pomáhali lidem. Takže valí si to. Jo, valí si to. Nevím, jestli má vypsaný kurzy, že si tam může přijít každý. To si myslím, že on má jinou elitu lidí, ale valí si to. Jo. Jede si LA prostě. Mm. Ono asi něco jiného, jak říkáme, ty žiješ v Kanadě už několik roků. Letošní zima v Kanadě byla obzvlášť vypečená podle Krásná. Instagramu. A pod... Ano. Dobře. Prosím tě, já to vím. Pojďme si říct, kolik to šlo letos pod nulu. No bylo tam -35 a pocitově až -45. Slušný. V ten moment se děje to, že Petra vezme pilku. Plavky podotýkám a jde řezat led, ale děje se to, tady se teda pilou neřeže, ale mám tady jako kamaráda, který chodí se svým tchánem a ten to tam zase jako kdyby mlátí nějakou sekirou, nebo co jsem to minule viděla, takže tady to ještě nemusíme řezat, ale tady musíme řezat a chodíme teda i při těchto stupních do toho ledu. Já se zeptám, já už jsem se na to ptala. Když už je to takhle moc, reaguje to tělo jinak než obvykle? Reaguje, určitě reaguje. A ono to není v tenhle moment úplně už o tom těle, je to o té mysli. A já vím, že moje tělo to vydrží a u mě už je to spíš otázka, co to moje tělo vydrží. Aha, a kde je ta stopka, protože jako normální všeobecná stopka, když si lehneš do studené vody, tak se říká, že je to, že začneš jít vlastně do takového bezvědomí trošku a tam už je to blbý, jo? Už cítíš pocit toho tepla. A už jedeš úplně na jinou vlnu, k někomu jinému možná. Ale co je tady ta stopka? Řekli vám, kdy je ta stopka tady u takovýchhle teplot? Ne, to potom... U nás už my už nejedeme moc na to ego, my jedeme spíš na to, že víme, kde ta naše stopka je. Tak. A ona je to výzva pro tu mysl, ale já vím, že kdyby to pro mě nebylo bezpečný, tak prostě do toho nejdu. Takže to Jasně. moje ego je v šuplíku a já jedu vyloženě jenom zjistit, jestli
ta moje mysl a to moje tělo dokáže být i v takových extrémních podmínkách. Fungovat. Ale samozřejmě už tam nebudu 2 minuty, nebudu tam, budu tam kratší dobu, už je to prostě jenom... 15 sekund? Ne, to ne, byla jsem tam, myslím, minutku. Tak to je dost. No, ty jsi mě krásně nahrála, ono vlastně... Všichni najednou víme, co je otužování. Spousta z nás ví, kdo je Wim Hof, ale mně to trošku přišlo, jako měli... Mně to připomíná v některých případech lidí, které sledují při tom otužování, že tam víc než na to jít za tím, za tou pravdou toho vlastně procesu, jdeme za nějakým jako egem. Mm-hmm. Jo? Máš ten pocit taky u toho, že často to vlastně nemá vůbec s tou metodou něco společného, ale jde to hodně do ega a vlastně ztrácí to potom hodně, ten význam. Hodně často mám takový pocit. On je to teďka velký boom a někdy je to i smutný se na to dívat, že to vidím všude na Instagramu, jak ti lidi prostě do těch ledových kádích nebo do řek skáčou, aniž by věděli o tom, jak to tělo funguje v tom chladu a jak to tělo funguje v tom ledu. A to je nebezpečný. Je to, mm-hmm. Může to být i nebezpečný. Ne vždy je to nebezpečný, ale může to být i nebezpečný. Mm-hmm. No, já si myslím určitě, moje tělo, já teď trošku jako belhám, moc se neotužuju a už je to cítit, už zase někam propadám, jsem tam, ale moje tělo, ono to je krásný. Vám, když se chystá nějaká nemoc, nebo já to tak aspoň mám, tak to tělo automaticky začne reagovat předtím trošku jinak, jako mm-hmm. už cítím, že něco přichází při tom otužování. Co se týká dětí, ty seš matka 2 dětí, já jsem komunistický dítě, takže čepička, šálička, prostě rukavičky. Hlavně, aby nás neofouklo. Vůbec nesmí ofouknout, jako. Jak to je s dětma a s otužováním vlastně? Můžou vůbec děti do ledu? Můžou děti do ledu, ale je to úplně stejný pravidlo jako s dospělýma. Ten člověk to tělo musí připravit do toho ledu, takže to není tak, že do toho ledu skočíš. A třeba moje děti se mnou do ledu jdou, zůstanou tam sekundu, děti. 2 sekundy, ale jdou. Ale oni, děti budou dělat to, co dělá dospělý. Takže pokud tě dítě vidí, že ty máš vztah k tomu chladu, tak to dítě bude dělat úplně to stejný. A přijde mu to přirozený? Úplně naprosto jasně, přirozený. On si to dítě, přeprogramuje. Ano, a ještě navíc dítě to má úplně s tím tělem trošičku jinak. A dítě se narodí s hodně brown fat, ano, s hnědým tukem. Hnědým tukem. A jim není taková zima jako nám. Protože nám, když začneme se oblíkat, nám ten brown fat postupně začne opadat, a začne nám mizet a děti... No, já se směju, pardon, já se vždycky jak směju debilně, jakože, protože mě tam něco, já si vzpomínám, jako všichni, kdo jsme, nebo já nejsem matka, ale když jsem byla dítě, kdo jste matky, pojď ven z té vody, jo, děcko fialový rty úplně, jako vypadá, že umrzne a úplně dítě je spokojený, šťastný, no, a není mu zima, že? Není mu zima, to jenom my dospělí si myslíme, protože si myslíme, že nám je zima, nebo nám je zima, tak si myslíme, že těm dětem je taky zima, ale jejich tělesný předpoklady díky tomu hnědému tuku jsou prostě jiný a oni tu zimu zvládají daleko líp než my. Tak to jsme měli děti a teď děti a teď tady máme vlastně, máme tady i páry, které dneska přišly a hodně se mi stává, že vlastně mám třeba kamarádku nebo kamaráda, ten se otužuje a třeba ta jeho žena čeká na břehu tak, jak vesničko má, středisková, jak počítá. Dobrý, 10. Tak jak to má tvůj muž vlastně, protože tvůj muž je v armádě, tak ano. Oni jsou tam trošku jinak jako zocelení, ale jak to má on s otužováním? Přišlo mu to přirozený, zároveň šel tou cestou s tebou? Ne, trvalo mu to rok. A my jsme měli rozepře. Jednu chvíli už jsem si myslela, že kvůli Vimovi, ale kvůli metodě, že se snad i rozvedem, protože já jsem si to valila hodně a on tomu moc nevěřil, protože si myslel, že to je nějaký takový hogofogo. Póza. No, a až když jsem začala s tou školou instruktorství nebo s Wim Hofovou akademií, a začala se mu vysvětlovat, jaká je zatím věda, jak to všechno funguje, tak teprve potom zvolil teda, že to zkusí. Asi po roce snad jsem ho vedla dýcháním
a asi po roce začal s otužováním. A řekl ti někdy, jako, je to dobrý. Jako... Jemu to pomáhá, a protože jak už je tak... to zvykem, vojáci neradi chodí k terapeutům, protože by to měli v papírech. Jasně. Takže jemu to pomáhá a s tou myslí. Super. Tak vidíte, takže jestli jsou tady někdo v páru a jeden se otužuje a druhý ne, ano, tak by bylo dobré se nad tím zamyslet třeba. A ono je to i strašně pěkný v těch párech, když už teda se o tom bavíme a on nechtěl první a já jsem se otužovala hodně často, tak teď, když jsme v té fázi, že se otužujeme oba dva, tak ono to stmelí, ten vztah. Krásně. Podporujete se, máte společný zájem. Ano, taky, ano. A zároveň a překonáváme se I po těch třech letech, co se otužuju, tak to není lehký. Vždycky je to těžký do toho ledu vlézt. A navzájem se podporujeme. Máme i velkou vanu, kde se oba dva vlezeme a je to hezký. Někdy je to hezký. Jednomu se nechce a ten druhej to trošku nakopne, jako supportuje. Přesně tak. No. Petra žije v klasickém kanadském stylu, takže velká zahrada, srub a je to tam moc krásný, takže děkujeme. Má do budoucna v plánu, že bude dělat i retreaty v Kanadě. Ano. Říkám to správně, takže možná šetříte na letenky, stojí to za to. Je pro tebe důležitá v tom dýchání důslednost? Protože já třeba jako si myslím, že ano, že ta důslednost je jeden z těch pilířů toho, aby to mělo výsledek, který člověk od toho očekává. Přesně tak. Já když jsem byla hodně na dně, tak a dostala jsem se k této metodě, tak jsem opravdu každý den jsem dýchala, každý den jsem se otužovala, každý den jsem překonávala tu svoji mysl. A, takže ano, důslednost, musí tam být důslednost. Já můžu vykládat všem vám tady, jak ta Wim Hofova metoda je úžasná, ale pokud ty nebudeš chtít, ty nebudeš o tom přesvědčená, ty nebudeš mít tu motivaci a tu důslednost, tak úspěšná nebudeš. Jo, to úplně chápu. Já jsem naštěstí s tím dýcháním pořádně začala v době covidu, což na důslednost bylo dostatek času. Tak a stalo se to, právě to je jeden z výsledků toho, že vlastně mně se stalo po 4 měsících, že jsem si vykládala s lidma a dělala jsem takový... Já jsem se furt smála, jako furt se usmívala, jsem byla jak sfetovaná, ale dýchala jsem 2x denně třeba někdy, jako jo, což byl čas a fakt to dělá zázraky. Mm-hmm. A právě, že někteří lidi, kteří ke mně chodí, tak si zadýchají jednou za 3 měsíce jako, a říkají, mě to nic nedělalo, já to dělat nebudu, tak, no. Takže ta důslednost. Důslednost je důležitá. Co by dělala, tam na nás někdo kouká, můžeme zamávat, pojďte dál. Co by dělala Petra Trudele, kdyby nedýchala, kdyby vlastně... Tak bych nežila. OK, tak to je asi ta odpověď. Jako promiň, nebudu tě přerušit. Ne, to bylo, tam byla tečka. Prostě máš pocit, že by tam nastal fatální konec. Fatální asi ne, ale myslím si, že by to bylo, chybělo by mě to. Jako, dejme si ruku na srdce, teďka už nedýchám každý den, a protože on, jak se člověk nějak dostane do toho lepšího stavu, tak to trošičku upustí. A paradoxně, když jsem se stala instruktorkou, tak se ty čísla toho dýchání ještě méně snížily, protože spíš vedu lidi a nedýchám. A jde to poznat. Někdy se mi třeba stane, že nedýchám týden a to už jsou nervózní, i děti to poznají, manžel to pozná, takže asi by to bylo by to hodně špatný. No. Řekli ti někdy tvoji přátelé nebo známí, kteří se tady tomuhle brání, že je to vlastně trošku jako sektářská společnost? Ne. Ne. Jako já jsem to slyšela, samozřejmě můj názor je, že všechno, co děláme v nějaké skupině a baví nás to, tak je to vlastně sekta a záleží, jestli je to pro nás příjemný nebo pro okolí nebo ne, takže jako můj názor je, že každý preferujeme nějaký zdroj sekty, takže já si myslím, že jo, ale asi v tom dobrým slova smyslu. Já bych řekla, že ať si každý dělá to, co mu vyhovuje.
Ono vlastně je spoustu druhů dýchání. Jo? Nebudeme dělat, že vlastně vymysleli jako jediný dýchací metodu, která léčí svět nebo pomáhá lidem. Já se třeba taky hodně zajímám o holotropní dýchání, což už je jako, podle mě takový jako jiný a vyšší level. Zná tady někdo holotropní dýchání? Tady pan Svoboda, tady náš kameraman, super. To je všechno. Aha, tam naši taky, Fitka. Neláká tě i to, tahle cesta toho holotropu? Jaký rozdíl je mezi holotropem, když budeme se tvářit, že nevíme všichni, a tím vimem? Ten vim je takový jemnější, že? Vim je jemnější. Já bych neřekla, že je jemnější. Já bych řekla, že intenzitou je to možná podobný, hodně podobný. A rozdíl je v tom, že Wim Hofovo dýchání máš zmáchnutý za 20 minut. Holotropní dýchání máš zmáchnutý za hodně hodin. Mm-hmm. Takže tam je jako ta intenzita toho dýchání, jdeš hodně, hodně do hloubky při tom holotropním, kdežto u toho Wima je to prostě chvilička. Jasně. A řekla bych, že ta intenzita záleží na tom, jak dýcháš, jak hluboce, jak rychle. Můžeš se dostat do úplně stejných, do stejného nevědomí, bych řekla, v tvojí mysli, stejně jako u toho holotropního. Ono vlastně, já bych se vrátila k tomu, že když jsem poprvé viděla dokument o Wim Hofovi, tak mě vlastně na tom nejvíc dojalo a zaujalo to, že on díky dechu, to nevím, jestli to tady většina z nás ví, on měl výšlap, když šel na Mount Everest a šel jenom klasicky v jeho outfitu, což jsou trenky a nějaký ťapičky, ne? A boty, no. A oni mu tam trošku omrzli ťapičky. Palečky na nohách. Palečky do černa. A takže když se vracel, tak říkali, tak vrtulník a nic, jedeme do nemocnice. A on vlastně řekl, ne, tady mě zavřete do stanu, jo, nechte mě tam, já si to rozdýchám. No takže si mysleli, že prostě tam si mysleli lidi, že borec je švihlej. A vyšel ze stanu a... No trvalo mu to nějakou dobu. Ale rozdýchal to. Ono rozdýchává všechno. Ne, nadarmo se říká. Ono to zvláštní, jako, že ten dech je vlastně úplně největší zdrojem našeho života. A my ho nevyužíváme. Vůbec. Já teda, když mi špatně v autě, tak to hodně používám dech a to hodně pomáhá. Vlastně dýchej zhluboka, vám vždycky říkali. A bylo nám dobře. Nemáš teď takovou uchylku, jsem dala pusinku tady, nemáš teď takovou uchylku, já ju mám, koukat na lidi, jak dýchají. Jak dýchají, mám. Já to mám. Hodně velkou uchylku, no. A já jsem začala i praktikovat to, že se snažím dýchat co nejvíc, to jde nosem, takže si tejpuju pusu na noc a když dělám nějakou fyzickou aktivitu, jako je běh třeba, tak taky nedýchám pusou. Snažím se dýchat jenom přes nos. A dívám se po lidech, no, když vidím, jak běhají. Oni nedýchají někteří, ale no, všimla si za mě... A když třeba běhají, tak... Tak na pejska. Tak no. Na mě teďka... já se sleduju hodně lidí, jako při tom dechu v běžném životě. A najednou někdy tak se koukám, říkám... Tyjo, tak on teď nedýchá. Není to vidět. Není to vidět, no. Já si hodně teda dávám pozor, když dýchám, že já to řeknu tak, jak to je, že jak u toho Vima, jako, že dýchám pipka, břicho, hlava, jako, jo. A někteří mě přijdou... O pipce nevím teda. Co? O pipce nějak, nevím. To je nějaká novinka. Tak to je moje metoda. To si nechám patentovat. Tak mě pak musíš zaškolit s Takže pipkou. Nová metoda... Vím, to může zabalit. A co pindělor, ale? Je to jenom pro ženy. Dobře. Teď jsi mě vzala úplně vítr z plaket, už nevím, co jsem chtěla říct, co mi tady dost často stává. Pipka, břicho. No, takže prostě sleduju ty lidi, že dýchají povrchově, vlastně, že jenom tak tady něco. Ty jsi mě řekla velice zajímavou věc. Já sice jako chodím do ledu, ne tak často, chodím do sprchy, no, ale ta voda, že to na mě řvou doma, vypni to a mně se stane po každé věc, že
pořád se zalekávám v té vodě, když do ní přijdu. A i po několikáté dělám, tady je Evička, to je jako veliká profesionálka už v dýchání, ona sedí tam vzadu. Já jsem ji k tomu dovedla v uvozovkách a ona mi teď vykládá, jak je úplně safe a já jsem pes. Jo? Proč i po takové době někteří lidi jsou pejsci? Pejsci jsou takový to... Lapání po dechu. Lapání po dechu. Nacházíš ten svůj dech. No. A ono je to ten člověk, každý člověk je jiný. A záleží na tom, jaký máš svůj nervový systém. Jestli jsi hodně, hodně ve stresu, tak budeš hekat dlouho. Myslím si, že jsem úplně v klidu. Jsi úplně v klidu. Tak to potom nevím, proč hekáš. No, je to tím teda. Je to tím. Řekla bych, nejsou odborník, ale tohle by byla asi moje odpověď. No. A možná nejseš tak uvolněná. Měla by ses víc uvolnit. Proto já ty každý člověk by měl, nebo který začíná s otužováním, by měl začít pomaličku, tím pádem s těma sprchama. Ano. A pak už postupem času to tělo si začne říkat o něco víc. A pak jdeš do té kádi, nebo jdeš do řeky. A já mám tu řeku nebo tu káď daleko radši, protože tam se dokážeš uvolnit. Tam si dokážeš sednout, soustředit se. Dokážeš se soustředit a ten dech se ti v tom najde líp. Takže ono je možný, možná je to problém u tebe, a že to je ta sprcha. Protože tam nejseš uvolněná, ty to na tebe kapá ze všech stran a nemůžeš prostě ten dech najít. No ale vzpomínáš, když jsme spolu dýchali tenkrát na tom retreatu, když jsme to měli venku, tak jsem se taky hodně zalekávala. No ale to zase bylo po jaké době, nebo kdy, nebylo to náhodou poprvé, když šlas? Ne, předtím jsi byla v řece. Jo, já jsem byla v řece a ještě jsem byla u toho Robíka. No tam jsem myslela, no to je zvláštní, no tak uklidnit se vnitřně víc. Uklidnit se vnitřně, uvolnit se. Stává se ti, že ti tvoji klienti říkají, že jim to pomohlo v životních situacích, opravdu jako třeba depresích nebo nějakých rozhodováních, smutcích, že vlastně jim to fakt odešlo, že ti jako zavolají a řeknou, je to pryč. A to je ta nejkrásnější zpráva, kterou můžu dostat. Ano, stalo se to, stává se to a i já jsem vlastně, i mně se to stalo, takže já jsem živý důkaz toho, že to funguje. U mě to teda začalo fungovat hned po tom prvním dýchání, co jsem ještě neměla nějaký ten vztah k tomu ledu, takže pro mě to bylo to dýchání, no. Odešlo to vlastně. Wim Hofova metoda je, co zachránilo můj život. Wim Hofova metoda mi dala můj život zpět. No, já si myslím, že jsem se tam trošku svezla taky, no, na tady na té teorii. Stává se ti taky, že ti klienti zavolají a řeknou, jsem strašně nemocnej, úplně mě to jako to první dýchání zamíchalo tak kartama, že jsem prostě onemocněl. Může se to stát, samozřejmě se to může stát a znova říkám, každý člověk je jiný a každý nervový systém je jiný a ono přece jenom ta Wim Hofova metoda stresuje tělo, takže pokud už máš hodně, hodně stresu a přidáš ač tento krátký a tvůj uměle vytvořený stres, tak to přidává tomu nervovému systému navrh, na ten, takže když dáš na stres stres, tak je z toho ještě větší stres. Takže se může stát, že to tělo skolabuje. A to se mi stalo. To se ti stalo. Ano. To se mi stalo. To byl jako můj případ, kdy já jsem vlezla pod vedením Robíka a Lejly. Vlastně Lejla to vedla. Tenkrát na tom retreatu do té vody. Všechno bylo dobré asi do doby, když jsem odjela druhý den domů a pak mě odvezli do nemocnice. No. Ono to tělo skolabuje. No. Záleží na tom, v jaké seš fázi. Ale ne, že bych se nachladila. Pozor, každý máme stresový faktor někde v něčem jiným. Někomu se to projevuje v kloubech, někomu v hlavě, někomu v žaludku a mně jde vždycky stres přes žaludek. A já jsem vlastně zvracela. Celou dobu jsem zvracela, jako jo, extrémně. A tenkrát jsem to zatajila i jedné paní, kterou jsem chtěla do toho zasvětit. A ona to potom měla taky podobně, nebylo jí úplně dobře, nebudu jmenovat, a nebylo jí fajn. A myslím si, že to bylo právě, že ten stres. Tam jako... Ona je to stres a euforie v jednom. A pak to tělo, jak se dostane zase zpátky, tak je toho moc toho stresu. Mm-hmm. Ale potom, když ten člověk nad tím nezanevře a začne ne do toho ledu, ale začne pomaličku s tou sprchou
A slyšíš pak se záby? Pak se do toho dostane, do toho ledu, tak už je to pak paráda. Mm-hmm. Jaké jsou tvoje jako vize, co se týká, já už jsem to nastínila na začátku, že vlastně bys chtěla samozřejmě asi působit i v České republice, protože jsi trošku dvouma nohama tady a potom v Kanadě. Jaké jsou ty vize ohledně dělání téhle metody ve tvém životě? Vize jsou velký, v Kanadě už je to horší. Ono v Kanadě a ta Wim Hofova metoda ještě nedošla tam, tak jak je to tady v Evropě. Takže vize byla velká, už jsem chtěla budovat a u nás na zahradě stacionář. Přesně, už měla jsem vizitu, kolik tam bude lidí, kolik tam bude chodit lidí na retreats a po Polsku, kdy jsem přijela a začala jsem dělat semináře a zjistila jsem, že ono to nebude tak hladký. No. A tak víme, že všechny velké věci nezačínají úplně hladce. Přesně tak. Je tady někdo, kdo má jako takovou koketní myšlenku? Sába se nemusí hlásit, ta už jde. Kdo má koketní myšlenku, že by to vyzkoušel a nikdy to neskoušel a fakt ho to láká? Ježišmarja. Nikdo? Dobře. Je tady někdo, kdo tomu jako věří, ale bojí se? No vidíte to, jak s manželstvím. Tomu taky věříte? Tak dobře. No tak musíme... Tak vidíš to, ono to možná bude stejný i v Čechách, jak v Kanadě. No, možná jo. No, takže my už se trošku blížíme ke konci toho rozhovoru. A já jsem tady dneska připravila takovou věc, potom budeme ještě pokračovat, já se s Petrou jako rozloučím, ale připravili jsme tady takovou věc. Poprosíme někoho ze zadu, kdo by nám přinesl labor s ledem a zkusíme vybrat někoho z davu, kdo půjde a dá si nohy do ledu. Petra nohy, začneme nohama. Začneme nohama. Je tady někdo opravdu dobrovolník, kdo to nikdo pozor? Neberu lidi, co tam prosím vás lezou, ano jo, prosím vás, tady pravice, ať se úplně uklidní. Někdo, kdo to nikdy nedělal a chtěl by to dobrovolně vyzkoušet? Myslím, že tam někdo prostě mluví, tam je muž bez tváře, tam jsou jenom zvukové efekty. Já nevím, kdo tam je. To by nebylo fér. Je tady někdo, kdo se neotužuje a chtěl by to vyzkoušet? Tak, a máme tady. Jsem měla už na Sábu políčený, ale zprostil tě toho. Tak dobrý, tak mi... Ne. Odvaha se cení. Mm-hmm. Tak připravíme to, ne? Tak jo, tak tam máme teda dobrovolníka. Nebudu dělat, že se neznáme. Mates se rozhodl to vyzkoušet. Já nebudu už u toho mluvit a nechám slovo tobě. Máš udělanou pedikuru? Jo. Tak je to v klidu. Já ne, proto jsem se modlila, aby se někdo přihlásil. Tak, Mates se nám tam mimo záběr teďka zouvá. Ahoj, čau. Tak poprosím sednout na židličku. A dáš si ty nohy do lavoru na 2 minutky, ano? Ale ještě předtím, než si je tam dáš, tak bych ti chtěla jenom říct, že dech. Jestli si pamatuješ, jak jsem říkala, můj porod pomohl mi dech. Takže tady bude taky důležitý dech. A když jdeme i s celým tělem do toho lavoru, tak dech je to, co je nejdůležitější, aby nás to provázelo, aby jsme mohli se překonat přes, protože ono je to i ono to bolí, ono ten led na té kůži bolí. Takže ten dech nám pomůže se přenést přes tu bolest. A důležitý, co je, tak je výdech. Ono to bude šok pro to tělo. Ty nohy nebudou úplně takový velký šok, jak kdybys tam byl s celým tělem, ale bude to pořád šok, bude tě to pořád na té kůži pálit a bolet. A ta tvoje mysl ti bude říkat, že už chceš jít pryč.
snaž se tu mysl neposlouchat a zaměř se na ten tvůj dech. Snaž se propojit ten tvůj dech a s tvojí myslí a s tvým tělem a snaž se uvolnit. Důležitý je výdech. Čím delší bude výdech, tím lepší je to pro tebe se uvolnit a propojit tu mysl a s tím tělem. A já si nastavím hodinky. No, já si vyfotím tvoje nohy. Začneme tím dechem. Já tě poprosím, hluboký nádech přes nos a výdech přes pusu. Ještě jednou nosem a výdech pusou. Tohle to budeš dělat celou dobu po ty 2 minuty. Další nádech nosem a s výdechem dáš nohy do lavoru. Ano? Tak pojďme ještě jednou. Nádech, obě zaraz. Nádech nosem a výdech dovnitř. Pořád zůstaň s tím svým dechem, dýchej nosem, výdech pusou. A ono si to tělo někdy zadaptuje k tomu ledu po 60 sekundách. Takže jak prožiješ 60 sekund, máš vyhráno. Za 60 sekund se ti otevřou cévy. Krásně dýchej. Nádech nosem a výdech pusou. Jestli ti to pomůže, tak si klidně můžeš zavřít ty oči, abys byl úplně propojený sám se sebou. A pamatuj na to, že ono to bude bolet. Prvních 60 sekund to bude bolet. Dýchej. A bude ti to říkat, že už chceš jít pryč. Dýchej. A dýchej, výdech. Nádech nosem. A výdech. Nádech nosem. A výdech pusou. Krásný. Nepřestávej dýchat. Jestli tam jsou nějaké myšlenky, tak si je snaž utlumit tím dechem. Teď někdy už bys měl být adaptovaný na ten led a už by to mělo být snažší, než před těma není. Mělo by to být. Ale vedeš si dobře, vedeš si dobře. Pořád dýchej, nádech nosem, výdech pusou. Nádhera. Nádech nosem, výdech pusou. Ještě poslední nádech a výdech. A 2 minutky jsou za náma. Můžeme zatleskat. Tak Sabi, můžeš jít teďka do ledu celá. Ono teďka to ještě bude bolet, protože... Jasně. Protože ta kůže, je zmrzlá. Teď, co je důležité, je, aby jsme udělali, nebo aby se dělal nějaký mikropohyby. Jenom trošičku to prohýbat, aby ta čerstvá, teplá krev se dostala do těch končetin. A až to bude trošičku lepší, tak začni třepat těma nožkama, aby se tam ta krev úplně ještě dostala, aby se ti tam ta teplá krev rozproudila a ono to za chviličku přestane bolet. Děkujeme, jakože super, krásný. Viděla jsem spoustu lidí, co ti to závidí tady a úplně chtějí taky. Děkujeme za reklamu. Ne, je pravda, co říká Petra, pro lidi, kteří opravdu to nikdy nezažili. Jako ten začátek je nepříjemný. Je to jako kdyby do vás píchali jehličky. To známe i z blbýho koupaliště, když není úplně voda příjemná. Ale potom se stane to, že vás zaplaví, a to opravdu slibuju, a jsem typ, který potřeboval ve sprše páru a neviděl na krok. Vás zaplaví obrovský teplo. Bude. Děkujem. Tak ještě jednou zatleskáme. Blížíme se vlastně nakonec, Peťulko. Já ti děkuju, že jsi přišla,
přiletěla, dorazila s důvěrou a s láskou. Vystoupila z komfortní zóny. Ano, snad 50. výstup už tvůj. Dneska nebude kvíz, který dávám, protože místo kvízu jsme měli tady let. Já bych chtěla poděkovat vám, divákům. Já vám z celého srdce děkuju, že jste tady s námi dneska byli, že jste nám poslali teplo tady do toho ledového dílu. Já bych vám přála, aby to, co vlastně nepůjde rozdýchat, tak aby šlo uledovat v životě. Aby vždycky byla volba. Chtěla bych dneska poděkovat opět sponzorům tohoto dílu a v první řadě děkuju vinařství Ice Group. Zatleskáme. Poté bych chtěla poděkovat Burgers Klubu. Děkujeme moc. Děkujeme. Také bych chtěla poděkovat hlavním sponzorům tohoto večera, a to jste všichni, co tady sedíte. Děkujeme za vaše sponzorské energie. Peťulko, mám tady pro tebe dárek. Já vždycky na konci dílu, protože vykládám ty karty, tak dávám jednu kartu symbolickou, o které si myslím, že pro toho dotyčného člověka je ta, která by ho měla provázet. Já jsem dneska vybrala kartu myšlenek čistých, aby se tě držely čisté myšlenky, aby myšlenky na smrt už nepřicházely a aby ta mysl byla čistá. To je karta pro tebe. Děkuji moc. Děkuji. Já děkuji, moc si tě vážím. Chtěla bych ještě podotknout a pozvat na dvě události, které jsou úzce spojeny tady vlastně s terapií s Marií dneska. První událost je, že to asi udělej sama, můžeš pozvat, máš svůj retreat, který je za 14 dní. Příští neděli, 23.4. ve fitku. Ve Freedomu v Hustopečích se bude konat Fundamentals Wim Hof Method Workshop, kde si budeme v podstatě vykládat úplně všechno, co to Wim Hofova metoda je, o dechu, o nastavení mysli, o terapii chladem. Provedu vás dýchací technikou, uděláme si 4 kola dýchání a provedu vás ledovou lázní. Já vám slibuju, že to bude krásný. Já tam teda nebudu, ale zažila jsem a bude to nádherný. A já bych vás chtěla pozvat na květen, na další díl terapie s Marií, kdy bude hostem držitel Českého lva Marcel Bendík. Já se na něj moc těším. Datum je 4.5., jestli se nepletu, takže jste srdečně zváni. Budeme si vyprávět o tom, jaké je to získat Českého lva a jaké je to zahrát perfektně narkomana v filmu Banger. To je asi, myslím si, všechno z toho dnešku. Chtěla jsi ještě něco, Peťulko, Chtěla říct? Jsem ti říct moc děkuji za pozvání, bylo to krásný. Já jsem věděla, že to bude krásný, i přesto, že jsem byla nervózní, tak jsem věděla, že to bude krásný, protože s tebou je vždycky všechno krásný. To je super, já si sem nezvu lidi, o kterých si myslím, že to s nima nebude hezký. Mějte se krásně a děkuji za váš čas. Taky moc děkuji, že jste přišli, děkujeme.